bych se chtěla vrátit právě ke Corentu a k jeho online verzi. V podstatě už jste tady viděli spoustu variant, jak Corent použít, a já bych teď chtěla hlavně mluvit k těm, kteří s online verzí teprve začínají, protože gro celé té online verze opravdu spočívá v tom, že sdílíme se studenty to, co vidíme, ty modely, které vidíme, se kterými pracujeme, a vlastně odcházíme od té frontální výuky k výuce individuální. A opravdu bych vás teďka v podstatě polopatě zhrnula, jakým způsobem sdílet, jaké jsou ty formy toho sdílení a jak je použít právě se studenty. Takže já vám teď nasdílím svoji obrazovku Corentu, protože učím biologii, tak já si vyberu biologii člověka a zrovna v septimě učím oběhovou soustavu, takže mě zajímá v knihovně záložka srdce a cévní soustava. A například model, 3D model cévní soustavy. Vzhledem k tomu, že jsme gymnázium, tak já si tady ještě, stejně jako mý kolegové, změním jazyky, vezmu si dvoujazyčnou verzi a já teda ráda používám ještě latinu, takže já si k tomu všemu, k té češtině, ještě zapnu latinské názvy. Samozřejmě, když chcete zapojit klil, tak vypnu češtinu a dám si angličtinu a tak dále. Tak, celé gro je právě tady nahoře v tom odkazu vytvořit přístup pro studenty, takže když na něj kliknete, tak ty QR kódy, o kterých se tady celou dobu mluví, tak se vám okamžitě ten daný QR kód zobrazí uprostřed obrazovky. No a vy v podstatě v tuhletu chvíli už jste v hodině připraveni na to, abyste ten QR kód sdíleli na nějakou obrazovku, na plátno, no a žáci si pomocí svých vlastních mobilů, iPadů nebo nějakých jiných zařízení v podstatě načtou a uvidí úplně to stejné, co teď vidím já. A to, jak s nimi budou pracovat, to už je v podstatě jenom na vás. Necháte úplně samostatně, zadáte jim k tomu nějaké úkoly, nakopírujete, opravdu jen na vás. Nicméně ten, kdo je hodně pečlivý a chce si připravovat dopředu, tak jak jsme viděli tady u kolegyně, tak může zvolit variantu, že ten QR kód vloží tedy do nějakého předem připraveného pracovního listu. Já vám tady můžu ukázat jeden ze svých pracovních listů, tenhle ten pracovní list jsem používala minulý týden právě v septimě a je to pracovní list právě na krevní cévy. Jinak vidíte, ten pracovní list se v podstatě skládá ze tří nějakých základních oddílů. Na začátku je to nějaké obecné povídání, pak je tady právě využití Corentu. A protože já jsem biolog, tak úplně nemám ráda, když žáci, studenti celou hodinu koukají do iPadu nebo do mobilu, tak je tady třetí činnost, a to je čistě praktická činnost. Bylo to měření krevního tlaku pomocí paskosady. Nicméně nás nejvíc zajímá tady ten úkol číslo 1, to znamená využití toho modelu právě pro popis rozdílu ve stavbě cév. Takže já, jak tady vidíte, jsem použila ten QR kód, který jsem si v podstatě vygenerovala, který jsem si v rámci přístupu pro studenty přidala do galerie. Když na to kliknete, tak se neděste, že se nic nestalo, ono se stalo. Když si dáte vyfotit, tak už tady v galerii vyfocený QR kód máte. A teď už je jednoduchá věc, dáte stáhnout snímky. Snímky se vám stáhnou do počítače a v počítači už si s nimi můžete dělat cokoliv, třeba právě vložit ty snímky tady do toho pracovního listu. Takže vidíte, že já jsem si sem kromě QR kódu vložila i ten obrázek těch cév. Vidíte, že tady zároveň mám i odkaz na klasický link. To je proto, že krom toho, že já ten pracovní list můžu vytisknout, dám ho studentům ve výuce a oni pracují ve výuce právě se svými mobily, kde si načtou QR kód nebo z tablety a kombinují právě tu papírovou formu s tou elektronickou, tak já ten pracovní list samozřejmě můžu poslat i studentům, kteří v té výuce být nemohou, ať už protože jsou nemocní, nebo protože mají nějaký individuální studijní plán, nebo třeba proto, že jsme zařazeni do pilotního testování škol pro online výuku, takže já jim to pošlu online a pro ně samozřejmě mnohem jednodušší, než to všechno načítat přes QR kódy, si rovnou kliknout na odkaz a v tom odkaze se to otevřít. Přesně tak, jako jsme to dělali během online výuky, tak jak jsem jim to dávala třeba do Teamsu.
Jinak existuje ještě jedna varianta, jak nasdílet studentům v podstatě ten přístup, ta třetí varianta, když já si to tady zavřu, vytvoření přístupu je právě tady přes ten přístupový kód. Tuhle tu třetí variantu, jak už bylo zmíněno, nejlépe využijete, pokud máte brýle pro virtuální realitu, protože oni se tady pod tím odkazem přihlásí a pouze zadáním právě tady toho kódu se už potom dostanou na úplně stejnou stránku s úplně stejným modelem. Jinak důležitá věc, ráda bych vás upozornila, vy, co jste s tím ještě takhle nepracovali, tak si dejte pozor, nikdy studentům nezdílejte tady ten link nahoře, protože sdílením tohohle linku nahoře ničeho nedocílíte, ten link nebude fungovat. A druhá důležitá věc, asi jste si všimli, že já jsem na tom obrázku měla i datum. Když si dáte takhle vytvořit přístup pro studenty, tak vždycky u toho QR kódu vidíte i datum, do kterého je platný. Všechny tyhle ty odkazy mají asi 14-denní platnost, takže vždycky to pak musíte revidovat, pokud třeba ty svoje materiály chcete použít v jiné době. A studentům to samozřejmě také říkám, protože samozřejmě o měsíc později už ten obrázek použít nemohou.